Takže do naší hospůdky taky potřebujeme rukavičku, kterou jsem váhala nejdřív vzít, ale teď jsem ráda, že ji mám. Má strukturu vláken, který krásně vezmou tu hrubší špínu. K tomu používám Mystic pastu. Takže si naberu. Jo, a stačí obyčejná voda. Jo? Takže nabereme pastu a tady, jak vidíte, ta špína, která je vlastně na těch lištách, tak já ji takhle krásně vezmu tou rukavicí až prostě do konce. Vám ukážu jenom na kousku. Tak a jinak tady všechny ty obklady, vlastně, co tady jsou, tak beru tou rukavicí a dolešťuju univerzální utěrkou, která vlastně z jedné strany je hladká, z druhé strany je hrubší a vlastně doleští krásně ten povrch. No a až bude hotovo, tak vám to ještě vyfotím.